O medvědech, lvech, žirafách, koních, oslících, prasátkách, pejscích, kočičkách, papoušcích, ba i slepicích se v dětských knížkách píše o 106. Za to mnohá další a možná zajímavější zvířata jednoduše ostrouhají. Tuhle zjevnou nespravedlnost se pokusila napravit Lenka Brodecká v pohádkově poučné a poučně pohádkové knížce Pišťucha má problémy. Hrdiny jejich příběhů, které vždy mají pravdivé jádro, jsou kromě jmenované již pišťuchy, třeba běluha, pižmoň, mořská okurka nebo trubíš. Knížku ilustrovala Alžběta Skálová a pro děti všeho věku vydal Brod. Zrovna o trubíši se píše dobře, protože je to polipovec a polipovci se strašně zvláštně množí. Oni rostou jeden z druhého. Takže tam stačila představa, že se ráno probudíte a z prstů vám rostou děti a z prstů těch dětí zase další den vyrostou vaši vnuci a tak dál. Všechna ta zvířata žijí. Studovala jsem odbornou literaturu velice pečlivě, takže i v každé té bajce je nějaké pravdivé jádro, nějaká skutečná věc, jak se ten živočich chová, jak vypadá, jak zvláštně žije. Takže čtenáři, když budou chtít, mohou se podívat na internet nebo do encyklopedie a ověřit si to. No a kdo je Pišťucha? Pišťucha je reálně existující hlodavec, něco mezi morčetem a zakrslým králíkem, žije třeba v Severní Americe. A v té knížce je to zástupce remcající části naší populace, hlavně ženské, má prostě se vším problém.